přichází Anna Pavlišová, Eliška Pecháčková a Anna Procházková. Naše Anča z Francie ráda je s divakem, maluje postky, chodí na pivo nebo běhá po sapolouce, ale úplně nejraději hledá ztracenou peněženku, mobil, ISIC nebo rovnátka. Eliška Pecháčková. Je takové naše sluníčko, obětím a úsměvem vás nabije na celý den. Když zrovna nemíchá víno s pivem, míchá barvy na vlasy nebo sedí na chodníku a mazí se s opuštěnou kočkou. Anna Procházková. Anička toho moc nenapovídá, většinu času je ztracená ve svých vlastních myšlenkách a zapomíná na své okolí. Ačkoliv mluvení znervózňuje, miluje psaní ve všech formách. U slovek má problém dodržet maximální počet slov a jednou snad i vydá svou knížku. Anna Pavlišová, Eliška Pecháčková a Anna Procházková. Ellen Slavíková, Matěj Neubert a Lucie Pirková. Neboli Jelen, je klidná duše s cestovalejší než většina lidí v našem ročníku. Ve světě se s ní určitě nestratíte. Pokud jí napíchnete dobrou kávu nebo čokoládu, určitě vás ráda vezme s sebou na svou příští cestu. Matěj Neubert. Kdyby se vám náhodou právě ztratit, nejspíš bude v lese lovit jeleny, nebo bude na cestě vstříc dalšímu požáru. Taky si můžete být jistí, že vám o tom všem rád večer povypráví u svého oblíbeného piva. Vyslechne si všechny vaše starosti a přitom dá perfektní masáž a seznámte se, Matěj. Lucie Pirková. Luce se rozbrečí snad u každé chutky kočátka. Myslí to rychleji, než stíhá mluvit a s trapným dítěm se u ní setkáte málo kdy. Kdyby ale nastalo, zeptejte se jí, jak se má její kotník. Ellen Slavíková, Matěj Neubert a Lucie Pirková. Nikola Rosová, Jakub Kleizl a Adéla Carbová. Někdo hlad? Pak je tu Nikča se svačinou nejméně 4 týdny starou. Pokud chcete nakreslit, potetovat, přidat rady na odpolední šlofík, pěstování písně a jak mít mega sbírku Hello Kitty, pak je tu Rosol pro vás. Ale jiné oslovy, když špeku od ní nečekejte. Jakub Kleizl! Pivo za 4 sekundy! Nebo 30 piv za večer, to obojí zvládá náš Kubík.
teďka výjimečně doma a ne na Stagráku, tak se u ní dojená houska na Hutvaldu pro celé Ústí a okolí. Vše, na co sám nejde, tak možná proto je tak soutěživá. Teda až na chození čas, to úplně papík není. Nikola Rosová, Jakub Fajzl a Adéla Carbová. Tereza Sklenářová, Dan Schreier a Anna Petrová. Na první pohled stydlý, ale stačí flaška vodky a většího extravertu jste nezažili. Spánkové deprivace, koncerty a brečení nad seriály. Mýtu snad popsat terka nejde. Dan Schreier. Daneček, Hezolnik a zároveň miminko naší třídy. Pár korun na účtě, ale stejně každou středu na pivo. Když už se dostane do nálady, a to, že dostane, věřte, že si budete přát, abyste nahrali hluku. Ve 4 ráno je z nich ovdě nejlepší rádio. Anna Petrová. Jejími unikátními dorty jež do školy přitáhla čísla na vázek, kde komu vytáhla. Andulka, Ancou, Ančí, říkejte jak chcete, ale nejlépe slyší na Dáme panáčka, nebo cinkrový skleníček od vína. A kdybyste potřebovali hotel o inkluzi, neváhejte zazvonit na její naputovací byteček. Jen počítejte s tím, že už tam přes 20 lidí bude. Tereza Sklenářová, Dan Schreier a Anna Petrová. Nikola Kapounová, Jakub Roškanin a Marie Marková. Cestou do jídelny jedině poskakuje, je profík na roznášení pívečka a jejím nejpoužívanějším slovem je skunk. Stačí jeden do šampáně, zničí toho koberec a začne se k smrti dusit. Ale panáky zvládá na výbornou. Jakub Šimon Roškanin. Kuba je náš sportovec. Nevydrží nikdy v klidu. Teď si říká, já nemůžu cvičit, já mám něco s kolenem. Než však dokončí větu, tancuje na zemi kozáčka. Má rád kytaru, Star Wars a Big Mac se sladkokyselou či curry. Můžete si vsadit, jestli dorazí ráno na nultou nebo ne. Nebudu vás napínat, nedorazí. Nevynechá ani jeden západ slunce, kromě toho dnešního. Ráda tráví čas v přírodě v podmínkách, kde by jen tak nikdo nepřežil. Třeba pod kořenem. Nikola Kapounová, Jakub Roškanin a Marie Marková. Lucie Burešová, Veronika Patrtková a Tereza Unzajtigová. Lucie Burešová. Lucinda je na
náš bourák, do všeho jde po hlavě, půjde s vámi do každé srandy. Teda pokud se zrovna nerozbrečí u objednávání hranolek v angličtině. A její super schopnost objevit se tam, kde se vyskytuje jídlo. Tereza Onzajtegová dnes s námi bohužel nemůže být, protože je v nemocnici. Ale Terčis je takovej náš bourák, se vším s vám poradí a pomůže. A jestli se učitelé ptají, zda máme nějaké dotazy, je to právě ona, kdo celou třídu zahrá. Veronika Paprsková. Verča vypadá jako slušný angelek, ale když ji člověk pozná, tak docela jede bomby. I přesto, že škola už dávno omrzela, její motivace k učení je větší než nemotivace celé její třídy dohromady. Její největší oporou v životě je její přítel a velká rodina. Lucie Burešová, Veronika Paprsková a Tereza Onzajtegová. Zuzana Paltusová a Vojtěch Štandejský. Takže skvělým a většinou posledním pařmenem na každé housce s osobním rekordem 8 bit. Vojtěch Štandejský! Náš hatánek Vojťa. Stačí říct k noze a máte u sebe partiáka na bití, který si z vás další den bude dělat srandu, protože jeho fakt opít nelze. Zároveň to je nejstarší člen třídy a tuto moudrost spolehlivě předává během rychlokurzů ze sebe těsně před písemkou. Zuzana Paltusová a Vojtěch Štandejský. Filip Fládek a Barbora Medunová. Filga je takový třídní Rambo a kreslíš. Posilovně je schopný zvednout vlastní váhu a na papír vám nakreslí skvěle propracovanou a do detailu promyšlenou kresbu a nejradši s anime tematikou. A aby toho nebylo málo, vždy vám poradí při každé poznávačce s panem profesorem Haláskem. A pokud nevíte z čeho, příští týden budete psát, víte za kým jít. Barbora Medunová. Všemi obory místní zušky, avšak i nejvíc excence přirostlo divadlo. Již od základky je renovovaný autorem studijních dokumentů a oblíbeným doučujícím všech studentů, kteří se na test připravují po přestávce před hodinou. Filip Fládek a Barbora Medunová. A teď další důležitý člen třídy. Paní učitelka Martina Bergmanová. Naše druhá maminka má s námi železní nervy nejen na hodinách matematiky, ale i z pozdní příchody při tři týdny neomluvenou absenci. Vždycky potěší dobrou čokoládou a pitnou hláškou. Pamatujte, že 0 s 0 půjde a nezachrání to ani čáry máry velkýho Járy. Martina Bergmanová.